Čau, jsem zpátky a dneska bych chtěl natočit Jelly Beans Challenge. Jak znáte, už to natočilo hodně youtuberů. A tady mám fazolky, dneska jsme si šli pro ně a koupil jsem si jich hodně balíčků, ale teď nevím kolik, no to je jedno, na to vrhnem. Sice nemám tady parťáka, protože za prvé nechce být ve videu a za druhý nemá čas, tak budu sám. Tak jdeme na tohle. Tak tady, tahle, jak můžete vidět, jo, vidíte to? Tady jsou příchutě. Když, jako, já neumím anglicky, no jen pár slov, ale to je všechno, tak budu hádat, co to bude. Tak já si tady vysypu a uvidíme. Počkat. No, tak modrá. To asi bude buď pasta, anebo borůvky, asi, já nevím. Asi to jsou borůvky. No tak to byly borůvky. A tady takovýhle bílá fazolka s žlutými tečky. Buď to bude asi popcorn, nebo něco asi. A nebo zkažený vejce. To asi bude ten popcorn. Tady na závěr. No. Tak ještě. No 5. Tak tady mám asi šušen nebo hruška. Hruška. Co jsme ještě neměli? Jo. Buď tutti frutti, anebo buď tutti frutti, nebo nevím co. A tutti frutti. Nepodváš? Jo, tutti frutti. Já mám dneska samý dobrý. Na závěr tady jsou zvrtky. Nebo merunka. Ta síla. Tak to asi bude všechno. No docela hezká pochoutka na závěr. No tak já se loučím a napište do komentářů, jestli mám pokračovat v Jelly Beans Challenge nebo ne. Tak se mějte a zdarec.